Zdraví vás Michaela Motičková ze společnosti Remax Geosom Reality. Právě se nacházíme ve Slaném, konkrétně v ulici Žižkova a zde za mnou v tomto rekonstruovaném panelovém domě bych vám ráda představila byt 3+KK. Když bych měla říct hlavní přednosti této nemovitosti, tak je to především bydlení blízko centra Slaného, výborné dopravní spojení do Prahy a byt má k dispozici dvě prostorné lodžie s krásným výhledem. Tak pojďme se na ní podívat. Hledáte nemovitost s podobnými parametry a nechcete si nechat ujít tenhle krásný výhled, tak mě neváhejte včas kontaktovat a domluvit si prohlídku. Budu se na vás těšit.